Krásný den, dnes tu mám tenhle dotaz. Ráda bych se zeptala na pro mě velmi důležitou otázku. Smířím se někdy s pocitem, že jsem neměla tátu, i když biologický otec a otci žijí, ale oba byli násilníci. Přestane mi někdy chybět jeho láska, potřeba vedení, pocit bezpečí? Případně, jak tuto potřebu nahradit sama sobě, abych nezatěžovala partnera. Já děkuji za tenhle dotaz, protože vím, že je v mnoha ohledech aktuální pro mnoho dalších žen. A já tuhle odpověď nahrávám v období, kdy jsme těsně po 10denním výcviku Cortach 2, což je taková víc profesionální úroveň výcviku Cortach 1. A přestože Cortach je základ v práci s tělem a s masáží, tak se tam věnujeme také procesům, které jsou velmi léčivé. Právě co se týká té naší dětské duše, co se týká toho, co jsme nedostali v dětství. A já to tady zmiňuji, protože nás to často nenapadne, že na nás tahle témata vykouknou tam, kde bychom je vůbec nečekali. A jsou to právě partnerské vztahy a je to intimita, kde my často jdeme i do těch temnějších zákoutí naší duše. A ve chvílích, kdy se toužíme víc a hlouběji otevřít do vztahu a víc otevřít i do sexuality, tak se právě často aktivují s o to větší razancí taková skrytější, bolavá témata, která často patří právě do dětství. A tím pádem vztahy a sexualita nás zvou k tomu, abychom se nebáli a podívali se i na ta témata v sobě, která jsou možná bolavá, která jsou schovaná, ale která, když projdeme, tak máme mnohem větší sílu v sobě a současně máme i mnohem víc bohatství a blízkosti právě v partnerském vztahu a vůbec ve vztahu k dalším lidem, protože jsme si i blíž sami k sobě. Takže děkuji za tuhle otázku a ještě než na ní odpovím, tak doplním další věc, protože já jsem dnes od rána vzpomínala, zanedlouho to bude přesně 20 let, kdy jsem vedla první seminář s Richardem Vojíkem. A to bylo tehdy takové období, kdy já jsem se tehdy rozhodovala mezi berlínským parlamentem a zůstat v Praze. Měla jsem možnost odjet na velmi prestižní stáž do berlínského parlamentu, kam mě všichni říkali, tam jeď, to je životní příležitost. A jeden z důvodů, proč jsem tehdy nakonec nejela a zůstala v Praze, bylo to, že jsem chtěla vést právě tenhle seminář. A to byl kurz, který probíhal na konci dubna v Horní Jeleni. A měli jsme na něm tehdy 22 účastníků, magické číslo, moje šťastné číslo. A současně o tom kurzu vyšla i reportáž v časopise L. Moc hezká reportáž. A tak já jsem na tohle dneska právě vzpomínala a pátrala jsem ve svém archivu, kde jsem našla i ten 20 let starý článek. A brzy vám k tomu nazdílím i víc. A protože slavíme těch 20 let spolu s Richardem, se kterým vedeme seminář od té doby, tak vás čeká i nějaké překvapení. Takže kdo mě sledujete, sledujte dál, protože brzy přijde i překvapení, které chystám v souvislosti s tímto 20letým výročím. A tak jsem dnes byla taková vzpomínková a nostalgická a v pozitivním slova smyslu a ohlížela se za těmi 20 lety, co se všechno odehrálo od té doby a jak obrovsky se posunula ta práce. A sama musím říct, že v té době mě ještě nebylo tolik jasné, jak moc vlastně právě sexualita a vztahy souvisí i s tím, na co se ptá žena v této otázce. A to je, jak se smířím s tím, že jsem nikdy neměla tátu a další věci. A já vždycky říkám, že když chceme mít hezký sex, tak nesmíme pátrat pouze v úrovni doteku a sexuality, ale potřebujeme se podívat na svůj život tak jako od podlahy. Tak zpátky k té otázce.
Smířím se někdy s pocitem, že jsem neměla tátu. Přestane mi někdy chybět jeho láska, potřeba vedení, pocit bezpečí. Případně jak tuto potřebu nahradit sama sobě, abych nezatěžovala partnera. A já začnu odzadu. Pro vysvětlení, když nám něco chybělo, tak jako mnoha ženám v určité formě chyběl táta, tak my máme potřebu tu danou kvalitu nebo kvality najít právě u našeho partnera. A velmi často si vybíráme partnera, který bohužel je takový podobný jako táta v tom, že nám přesně nedá to, po čem nejvíc toužíme. A tahle dynamika je taková nešťastná, ale má tendenci se v našem životě znovu a znovu objevovat, že přesně to, co nám velmi chybělo, anebo přesně to, co nás velmi rušilo, dříve nebo později začne projevovat i náš partner. Nebo to, co nám nedodal táta, nám jakoby nedodává partner. Nebo chvilku jo, ale pak ne a nás to bolí. A to, v čem nás štval táta, podobným způsobem nás pak může štvát i partner. Protože my máme tendenci si vybrat to, co už známe. Navzdory tomu, že to pro nás může být velmi bolavé a velmi složité. Tak to jsou ty podvědomé tendence. Samozřejmě, tazatelka už si této dynamiky je trošku vědomá a ptá se, jak to udělat, aby tím nezatěžovala partnera, a tím, že po něm vlastně vyžaduje něco, co patřilo tomu tátovi, aby ji dodal. A touží po lásce, potřebě vedení i pocitu bezpečí. Což mimochodem jsou velmi základní ženské potřeby. Pocit bezpečí, spíš než pocit dobrodružství, pocit vedení, to znamená možnost odevzdat se, otevřít se, v tom je hodně ženské radosti a slasti a pochopitelně láska. Jo? Takže to jsou kvality, které jako ženy u mužů hledáme, i když tam táta byl, tak tyhle kvality přesně, ať už vědomně nebo nevědomně, v mužích hledáme a toužíme po nich. Jo? Je to taková esenciálně ženská potřeba. No a teď jak to udělat, aby ten určitý hlad nebo to nenasycení nezatěžovalo partnerský vztah? Kdo mě delší dobu sledujete, tak možná tušíte, že se vždycky snažím nabídnout ty klíče a zdroje, které máme sami v sobě. A vždycky, když toužíme po tom, aby něco přišlo zvenku, tak moudré je, že se začneme dívat i na to, jak si tohle můžeme dodat my sami. To znamená, v daném případě, jak si já sama sobě můžu dát pocit lásky, jak já sama sobě můžu dát pocit bezpečí. A je to vlastně i ten vnitřní aspekt v nás, možná bychom mohli říct vnitřní otec, někdo říká vnitřní muž, ale já bych v daném kontextu řekla spíš vnitřní otec. Je to i určitý aspekt, který my můžeme dodat i sobě. Jo? A je to tím pádem o kultivaci téhle části v nás, kterou my sami si můžeme dodat pocit bezpečí a je to vlastně to, že já sama sobě dokážu v duchu říct a prožít, já tě mám ráda, budu tě chránit, jsi v bezpečí, dám na tebe pozor. Jo? Je to vlastně ta dospělá část naše, která, když se aktivuje naše vnitřní dítě, tam je a láskyplně pečuje a uklidňuje. A čím víc dokážeme mít tyto zdroje aktivní, tím méně je pak potřebujeme dostávat zvenku, například od partnera jako nějaké potvrzení a tak dále. No a čím víc my dokážeme toto prožívat v sobě, tak tím víc to pak zažíváme i zvenku. Vypadá to jako takový paradox, že když to potřebujeme, tak to nedostaneme a když to pak nějak dokážeme už v sobě aktivovat, tak ono toho ještě víc přichází zvenku a je to proto, že my si magneticky přitahujeme to, na co jsme naladěné. Takže když jsme naladěné na to, že nemá mě rád, nevšímá se mi, nevím, co přijde, jo? Byla tam i ta otázka, byli to násilníci, to znamená, musím být ve střehu, a tak máme tendenci vytvářet takovou vztahovou dynamiku, kde opravdu musíme být ve střehu. Je to
pozvánka k takové léčivé cestě, kdy si ze svých vlastních zdrojů doplňujeme a dosycujeme to, co nám chybělo. Jednou z možností, jak to dělat, je za využití principu přepisu limbického otisku, kdy součástí té zkušenosti je i to, že si představujeme své ideální rodiče a tam dosazujeme všechno, co nám v životě chybělo a co jsme třeba ani nikdy nezažili. A právě na základě naší představy v té vnitřní vedené cestě nebo meditaci právě tohle můžeme prožít a tím dosytit tu část v nás, která byla prázdná a vlastně po něčem takovém toužila. A tohle je krásná věc, že my opravdu můžeme dosáhnout i na to, co jsme v životě nikdy nezažili, protože máme představivost. A když ji moudrým způsobem využíváme, tak skutečně v sobě sytíme a zaplňujeme ta prázdná místa. A to je jedna ta rovina, kdy my si vytváříme svou ideální zkušenost, i když je to jenom fantazie. V přepisu limbického otisku pracujeme s fantazí, ale ta fantazie je ukotvená do prožitku. A tím, že je ukotvená do prožitku, tak v našem tělesném a duševním systému způsobuje změnu. Protože i my na základě fantazie reálně prožíváme důkaz. A když se něčeho bojíme, tak i když se bojíme něčeho, co nikdy ani nepřijde, je to náš strach a nikdy se nenaplní ta obava, které se obáváme a co se děje v drtivé případě našich strachů, tak ale máme naprosto hmatatelnou reakci. Jo? Může se nám rozbušit srdce, můžeme se chovat úzkostlivě, podezíravě a tak dále. Přitom se chováme jenom na základě naší představy. Můžete si to představit i na úrovni fyziologie, když byste si představili, že se zakousnete do citronu a chvilku s tou představou zůstali, tak si můžete všimnout, že se vám třeba začnou svírat ústa, a že vám začnou víc téct sliny, a že děláte nějakou grimasu, ale opět je to jenom představa. A v přepisu limbického otisku my vytváříme takové představy, které nás vyživují, dosycují, doplňují nám to, co potřebujeme a ono to opravdu dokáže naprosto reálným způsobem zrelaxovat a dosytit ten náš tělesně duševní systém. Tak to je jedna rovina. No a pak je druhá rovina, na kterou doporučuji se dívat a to je v podstatě ten aspekt určitého vyrovnání se s tím, jaký ten táta nebo tátové byli. Jo, ten biologický i ten nevlastní nebo ti nevlastní, protože v životě té ženy způsobily hodně bolesti. A tak tam může být právě pocit určité křivdy, vzteku, smutku a tak dále. No a pochopitelně ten, kdo tím trpí nejvíc, těmito pocity, jsme my sami. Jo, ve chvíli, kdy se na někoho zlobíme, tak jsme to my sami, kdo se tím nejvíc trápí. Mnohem víc než ten člověk, na kterého se zlobíme. A z tohoto pohledu je velmi důležité jít vstříc nějakému, dalo by se říct, jako odpuštění, ale nechci, abyste si to představovali jako takové to blahosklonné, no, tak já jsem ti odpustila. A někdy tam může být i určitá špetka arogance, jo, no tak jo, já už jsem taková rozvinutá, takže já ti to odpouštím. A není to v tomhle duchu, je to odpuštění, hlavně ve smyslu jakoby vypuštění a odpoutání se od těch pocitů smutku, vzteku a tak dále, které zžírají nás samotné. A to odpuštění zahrnuje i uvědomění, v čem vlastně ten člověk, na kterého se zlobíme, žije, žil, vyrůstal. Zahrnuje to takovou hlubší úroveň porozumění tomu, co se tam děje. A současně i pochopení, že já to dělám kvůli sobě, protože když já budu moct odložit to bolavé, co je ve mně, tak mi bude výrazně lehčí. Takže to odpuštění zahrnuje i to, že si v první fázi opravdu dovolím ty pocity, které tam jsou a které nechci mít. Jinak je to jako když
se snažíme na zlomeninu dát náplast a doufám, že se to zahojí. Jo? Takže to není jenom o tom, že náma prochází smutek nebo lomcuje vztek a my tak jako blahostklonně odpustíme. Ne, my napřed potřebujeme vypustit ty pocity, které máme v sobě, a pak se můžeme vrhnout na tu úroveň hlubšího porozumění a navázání hlubšího kontaktu ze srdce, ať už opravdu fyzicky s tím člověkem, anebo ono to stačí udělat i v naší představě. A je to ohromné, co se díky tomu může dít. A na tyhle procesy já se hodně zaměřuju v kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu, což je online program pro ženy, které chtějí uzdravit a podpořit svůj vztah k mužům. A přesně tam procházíme ty klíčové muže našeho života, táta, partner, případně ex-partneři. A jsou tam na to nastavené nádherné procesy, zkušenosti, praktická cvičení a prožitkové cesty nebo meditace, které přesně tady tomu pomáhají. Tak to bych doporučila velmi pro prožitek. A vy z vás, kdo nechcete pracovat s prožitkem, můžete zatím pracovat aspoň s těmi informacemi, které jsem vám dala tady, protože to jsou ty základní klíčové body, kdy já jednak si tvořím novou realitu v sobě, a když je odlišná od té, kterou jsem prožila, jakože doopravdy, a současně potřebuju odpustit, vyprázdnit, pustit, jo, zažít určitou úlevu. A současně ale i pak takové jakoby hlubší léčení a propojení s tím člověkem. A jak říkám, přesně na to jsem vytvářela i kurz Láska je tvůj zdroj, kde přesně tady toho elementu je opravdu hodně. A ten tvořivý aspekt toho, že si představujeme našeho ideálního tatínka, a nejenom tatínka, ale i maminku a mnoho dalších věcí v našem životě, na to je zase zaměřený online mini workshop Přepis limbického otisku. Takže tam můžete pátrat dál, kdo byste se chtěli vnořit hlouběji. A já moc děkuji za tuhle krásnou otázku, že to téma jsem i díky ní mohla otevřít pro ostatní, protože já osobně vím, že to je téma, které je velmi četně zastoupené, akorát se o něm zase tolik nemluví, nebo si každá žena myslí, že je na to tak nějak sama. A za mě pomáhá, když ta témata otevíráme a bavíme se o nich, a už i to přináší určitou úlevu. Mějte se krásně a budu moc ráda, když vy sdílíte i svou vlastní zkušenost s tímto tématem, nebo nějaký podnět, nebo další otázku, která vás k tomu napadá, a budu se těšit opět na viděnou.